A teď to vypadá, že začátek módní přehlídky, když přicházejí. A teď někdy žasnete i nad těma barvama, tam přijde šedovlasej fotbalista. Si říkáte, ten jde do penze na stadion. Jako by stačilo, že tam sedí šedovlasej moderátor. Ale on to možná dělal proto, aby to vyhrál. No tak v principu sport děláte vždycky proto, aby se to vyhrál. Já vím, no a někteří jsou možná ochotní dokonce udělat radikální změnu, jenom aby se tam dostali. Ale to si myslím, že kvůli sportu by to nikdo neriskoval. A to nemůžete vědět, já jsem velmi tolerantní, ale nemůžete to vědět. Já to nevím, to máte recht, ale myslím si, že mají ty lidi fakt hodně těžký život primárně. No, tak, no jo, o tom není pochyb. Ale fakt si dokážu představit, že když jste v Biškyně na 400 metrů, 800 metrů a máte závodit s někým, kdo má polovinu mužských hormonů, tak... No tak třetí to je, možnost to je problém, že si jo? Postavím vedle s motorkou teda. A řeknu, to jsou nervy, co? A při mým štěstí bych to nenakopřil, no. A běžíte s motorkou. No s elektro. Jo, s elektro. S elektro, no, anebo že bych si dal kolečka elektro na nohy a... No počkejte, to je teď velký problém, že existují boty, které jsou už vlastně zakázané pro atlety, protože jim moc pomáhají. To jsou sedmimílovky už. To v podstatě, to jsou okopčený sedmimílovky, no. Moc pomáhají. A teď se bude kontrolovat, v jakých botech prostě ty lidi budou běhat. No tak to je rozvoj technologií, ten přináší zvýhodnění a oni pak to postupně vždycky povolejí. Takže oni pak skáčou... Lid je lační rekordů. No, lační rekordů. No a tak to jsme všichni lační rekordů. Já to mám jednoduchý a takhle to složím, hele, hopla. Hopla. Já mám takový hnusný zvyk a ona z toho je zoufala. Já ráno si tohle chytnu zubama. Když si beru kalhoty, tak těhle si připravím a ona z toho je zoufala, že to je jako úplně necivilizovaný. Já to aspoň ukážu divákům, jo. Kdyby se chytli. Jo, takhle by se vytahujete. Ne, tak kdyby se chytli, že jo. Já vím, ale tak tohle to je takový mistrovství světa ve skládání. No není, ale... není. To fakt to jako zvládne, jako rychlovka. Běžný smrtelník. No tak, jo? Dobře. Tak jo, tak já vám ukážu, jak to je v realitě. Tak, no, a teď budu já, jo, a vy mě říkejte teda. To nejtěžší tričko. Tak se dívejte, já už jsem tohle párkrát zkoušel. Tohle nejtěžší tričko, jo. Výstřih dolů. Jako otočit, jo. Jako... No, a měla jste takový nepěkný tón už. Výstřih dolů. Výstřih dolů. No, tak. Tak vlastně z každé věci musíte jakoby vytvořit takový obdélník. No nemusím, jak to rád složil a vypadnul, ale tak... Tak jako no, tak, jo, dobře. Obdélníček. No, tak. No, tak druhou stranu stejně. Teď já druhou stranu takovou, taky budu dělat takový ty vaše pohyby. No, tak trošku jako víc, jo. Jedeme na třetiny tak nějak, jo? Jedeme na třetiny, no a teď takhle, ne? No. Trochu níž. Oni vždycky dělají v těch obchodech takový. No, a už. Tak. Takhle dobrý, co? No. Dobře, no tak jo, to tak máme. Pojď. No tak tohle je krásný, jak je to také složené. No, ale vy to jako z vrchu vidíte. Jo, a když takhle vytáhnete jako zásuvku, tak vidíte, co tam máte a nemusíte si to jako celé rozbordelit, když potřebujete vyndat jednu věc. Proto je to výhodné. Co to je za velikost? Já, že bych si to rovnou vzal, ty galoty. No, to by vám možná bylo. 38. Tak. Boty. Tam máme takovou speciální boty, to je úplně banální. Máte. Většinou se nikomu do botníku boty nevejdou. Ale já je ani nemám botníku, dvoje boty nemá cenu dávat do botníku. Tak když máte botníky víc máme narvaný teda jinak. Proto tady máme dámské boty. Tak my na to využíváme metodu špička pata. Špička pata. Já to ukážu, jo. Ukáž metodu špička pata. Vlastně když jsme měli ty boty takhle vedle sebe, jo, všechny tři. No. Tak nám zabírají skoro celou polici. No. A někdy tam dokonce chybí ta druhá. No. A je v jiný policii nebo jinde, že jo? No a tak to je, přesně tak. Tak. V policích, co jsou daleko od sebe, si pomůžete vložným košíkem, tam můžete dát jedny boty, se tam v pohodě vejdou. Když je větší košík, tak klidně troje. Do 38 velikosti se tam vejdou. No, většinou dámské. Tam dáma mají dětské. Většinou dámské, čili proč mě to říkáte? Abyste to mohl poradit doma? Jo, abyste konečně ty vaše dvoje boty mohl dát do toho botníku. Ano, dobře. Jo? No. Jo, takhle se nám jako vejdou. A teďka metoda špička pata, to je no. Jako důležité. To je váš nápad? Není to náš nápad, ale používáme to a funguje ho, to. No. Nevím, to je vidět, já jsem tady zády k půlce. Nebojte se, to bude vidět. No. Oni si to lidi rádi vrátí, když tak. No, obejde bota druhou botu. No. A tím se zmenší. Oni se jako zúží. Oni se zúží. No a já mám ještě jeden. Takový zvláštní. Jsem vám dělal pro radost. Jsem pobavená. Zabaví mě. Já mám ještě jeden model. Já tomu říkám holky k sobě. A to je. No, to
třeba s lodičkama se to dělá špatně tohle. To nejde. No, ale když to jde, tak pojďte, taky jsme ušetřili. A na tu špínu schodníku si dáváte dovnitř druhé boty. No. No dobře, tak trošku tam písečku bude, no. Jo, takže Jožko, takhle takže, se ušetří. Takže vlastně, když by to chtěl někdo použít, jo. Ano. Tak dáte si špičkama boty k sobě a takhle ji obejdete tu jednu. Tak a tím a se dostanete na větší prostor. Aha. No, jedna. Ježíš, ale je to náročný na to, aby to člověk nepodělal, aby nedal dvě špičky vedle to sebe, chce, že jo, no. Hned přijde o místo potom. A dáma i vidí, jak vysoký má podpatek, že prostě praktická jo, no věc. To jo, no tak to samozřejmě, pro dámu to je určitě výborný, ale tak mě tenhle problém tak netíží. No a teď co ty knížky teda? Ty jsme tam rovnali, aby ta skříň nespadla. No, ale nám řekli, že to potřebují zatížit. Ano, ale s knížkama se dá dělat, že jo? No tak to se dá dělat. Musíte je pravidelně třídit, nechávat si. No nemusím je třídit. Tak dobře, tak máte jich hodně, tak můžete si je třeba barevně zorganizovat, ale což je takové jako okula hodící. Ale pořádek sám o sobě není žádná hodnota. To je, že vám to dělá dobře, člověka stresuje, nepořádek nebo tak, ale jinak pořádek jako takovej nic nepřinese. Přinese. No, si pište, že přinese. No co? No klid do domácnosti. No klid tomu, komu vadí nepořádek. No. Ale jinak jako hodnota jako taková, já mám doma uklizeno, ty máš doma bordel, čili já žiju lépe, se nedá říct, někdo má rád bordel. Ale proto to ani neděláme. No. My to děláme proto, aby se třeba ti naši klienti nebo lidi obecně cítili doma dobře, dobře. Aby jim bylo fajn. Ti, co potřebují mít uklizeno, aby jim bylo dobře. A pak jsou lidi, kteří se malinko stávají zasypaný tím, co už všechno doma mají. No ale představte si, že jste žena. Jo. No. Krásná. Krásná žena. To mi jde dobře, no. Vy vlastně máte třeba nějaký biznis, nějakou práci a máte děti v institucích. Jo? Ano. A teď máte doma perfektně zorganizovanou domácnost. Všechno má sen. Jo, nikdo nebyl celý den doma. No. Takže pár věcí od snídaně, ale všechno jinak na svém místě. To ne, to já po snídaně hned to. Jo, no prostě všechno má své místo, krása. No a pak už jenom zbývá vyzvednout děti, nakoupit, vařit. Myčka, pračka, vlastně nemáte do čeho píchnout. Pak přichází manžel. Já to nevydržím. Pozor. Já se na to musím podívat, takže... Kdybyste chtěli, ne, ne, my to nebudeme kvůli vám dělat celý zrova. Vy jste fidelický manželství, vy to nepotřebujete. Ne, mě to zajímá, protože já si myslím, že Pavel čet jednu zajímavou knížku japonskou o nějaký paní a vy z toho vycházíte, je to tak? Je to, taky inspirace. Je to jedna z těch inspirací, kterou máme. Jedna, no tak to je takový, oni Japonci toho mají hodně. Japonci, oni tam mají nežijou, málo místa, tak no, to ale lidi v Japonsku obecně nejsou moc šťastní. Páchají sebevraždy, to je pravda. No, a hodně. Ale tohle by mohlo pomoct, to vypadá to krásně. No vypadá děkuju, to výborně, no, tak to bylo takový jednoduchý, ale teď, když má někdo velký nepořádek, má plno věcí doma, no tak to je těžký se z toho dostat, že jo? Jako, a když má zakrámovaný pokoj, je úplně, tak tomu taky pomůžete? No, určitě. Jo? Proto to tak děláme. Si počkejte, tak dáme. Co, asi dám to jinde, ale... Dejte si, dejte si. My máme také pravidla pro tu organizaci, které se snažíme aplikovat v podstatě při každé té organizaci. A to je, že vždycky z toho daného prostoru vytáhneme všechno ven. Takže všechno ven. Věci vytřídíme. Rozdělíme do logických celků, k sobě dáváme pozor, věci. Pozor, logické celky, co to je? Jako? To znamená, že jakoby věci ze stejné kategorie dáváme k sobě. Třeba, to znamená boty jako... Že jako ano, ale vždycky musíte jakoby si uvědomit, co to je za kategorie, když máte jako, třeba... Když je to bota, že patří k botám. No jasně, ale když máte třeba přeskáče, tak to nenarvete. Přeskáče? No, přeskáče nenarvete to do nemám, botníku. No. Ale ne? Že bych to neměl narvat kam? Do botníku. On to zbytečně jako? Zabírá místo, dáte je někam jinam. Třeba. Jako, že budu mít sněžnou věcí. Místnost, nebo co? Ke sportovním věcem, no. Ke sportovním, to by byla jediná věc, která by tam byla. No, k sezónním věcem. No, ale... Dobře, a co jsou sportovní věci? Já tam mám koště třeba, tak jako... No, tak... Jako nemám tolik místnosti, abych to dal do sportovní cimry. Ne, to není o místnostech, to je spíš o kategoriích, kterým... Potom... Dobře, a co může být ještě s těma přeskáčema pohromadě? Jako abych si tam neudělal bordel novej, no. Balón. Balón, to nemám. Podložka na jogu. Cože? Činky. Činky a na jogu jste říkali co? Podložka na logu. Podložka na jogu? No, nemá. Co to je? Já mám rohošku před domem, to je jediná podložka. No, ale naši klienti mají spousty věcí a proto no. Si nás volají. Čili to sportovní k sobě. Sportovní k sobě, oblečení k sobě, uklidové prostředky na jedno místo. Takže rozdělí to do kategorií. To jsou logické celky. Ano, to jsou logické celky. Čili já si řeknu, co je tohle, to je jar.
To je úklidový prostředek. Ale kuchyňský, já si ještě odliším kuchyňský a podlahový. Pokud máte tolik prostoru. No abych byl jako mazaný. Protože pak řeknu, podlaha, to je všechno tamhle. Na podlaze. Tak to tam dá. No, to je v té misce na podlaze. No tak dobře. A poslední pravidlo je neplnit prostor na 100%. V podstatě, když už na vás něco ze skříní třeba vypadává, ano, to tak známe. Už je to pozdě. Do výračky, no. Pomalu odevřít. No a podle tady těchto pravidel většinou u těch klientů postupujeme, jdeme většinou místnost po místnosti a začínáme tam, kde je to pro toho klienta nejdůležitější nebo kde je největší problém, což bývá většinou. Ale víte, co je problém taky? No. Že ty lidi k tomu mají emoční vazbu, že jo? To je takový, to vy vytáhnete skleničku a oni, no to je po babičce, no. Děkuji. Tak jako já nemůžu říct, dobře, já ti zařadím do starých sklenic. Já musím říct, ta je nádherná. No, no. A na to máme fígl. Ano, my postupujeme velmi citlivě s našimi klienty. Samozřejmě věci emocionální hodnoty nikdy nevyhazujeme. Nikdy. Na oni vám řeknou, to je všechno. To je všechno. No, tak. Tam to je potom, můj život v kostce. Tam potom nastupujeme s dalšími argumenty, ale když jsou prostě hezké věci, třeba když máte krásný hrníček po prababičce, který si dědíte z generace na generaci a máte ho někde jako založený ve skříni, tak my naopak radíme ho někde vystavit. A my na to máme takový jako fígl, říkáme tomu hnízda a snažíme se tady ty věci umístit do takových jako úhledných hnízd, které se potom tak jako rozmístí. No jenom, když pak máte 200 hnízd po bytě. No, no tak, jako i tohle má samozřejmě svůj určitý limit. A obměňujeme. Obměňujeme, máme ty věci tak jako někde. No dobře, a jak řeknete někomu, kdo má takovou jako ne tak silnou a citovou vazbu a že to vyhodit je potřeba? Většinou dáváme těm lidem argumenty, nebo ptáme se jich, jestli jako opravdu tu věc potřebujou, jestli ji nelze něčím nahradit, jestli potřebujou 12 karaf na vodu. A oni většinou pod tím jako mírným, velmi vlídným tlakem podlehnou a něco vyřadí. Dobře, tak ten mírný, velmi vlídný tlak, jak dlouho to trvá, než přemluvíte třeba s karafou na vodu? Tak když jsme u klienta poprvé, tak je to asi taková jako nejintenzivnější návštěva s ohledem na tu komunikaci. Ta první, musíme se na něj naladit, že jo, tak nějak jako poznat jeho životní styl a tak. No. Ono na nás, přesně trošku nám jako začne důvěřovat a toho pak zneužijeme. No, a už to jede. Vyvineme jemný tlak. Jemný tlak. Furt nesaj na tu karafu Jarunovi, hoď to. Pavlínovi, hoď to, že jo. Ne, ale my hodně i jako pracujeme s tím, že třeba ty věci, které vytřídíme, a někdy jich není moc, někdy opravdu jsme schopni zorganizovat tu domácnost, my nenutíme lidi k nějakému jako šílenému minimalismu. Já si úplně představuju, jak při vaší návštěvě sám odcházím do kontejneru. Pozor. My... A zadělám to výklad, páholky, díky. My ještě většinou ty věci nenosíme do kontejneru, ale snažíme se jim najít druhý život. Takže snažíme se někomu darovat. Prodat, když je to cenostně. Takže ty peníze si necháváte? Ne, ne, klient prodá a samozřejmě pořídí si za to něco třeba pěkného dalšího. Když to u nás zahodí. Pěkného dalšího. Nebo nějakou novou karavku. Třeba organizér. Třeba ale organizér, velkou, jako. Tentokrát už. Třeba takový otočný tác, který potom využije lépe. Ano. Ale hodně pracujeme třeba s charitativníma organizacemi. Vás to láká, ten Indián? Dejte si. Zapadlo, jestli je to vůbec pravý, jestli se to... Je. To jsme pekli ráno. Vy jste to pekli? Mm. Ne, jste koupili, ne? Koupili. To bych vás chtěl vidět, jak pečete Indiánka. No. Tak to je zorganizovat. Ten piškot dole, ten piškot. To piškot. Piškot. Piškot umím taky, vytáhnu ze sáčku. To je všechno domácí bio. Tohle to je, co je to? To je takový mangový mus. Mangový mus? Jakože se to musí. Musí. No, rozhodně se to musí sníst. No tak jsme to nedokončili. Tohle to je, když to mají hodně. No a teďko třeba, tam je stará pračka. Existuje spousta organizací, které... Nebo třeba nemají jinou pračku. Prosím, jinou. Jo, oni nemají na novou pračku. My jim samozřejmě nevyhazujeme věci, které jsou jako funkční a které můžou využít. To ne. To ne. No a teďko, když jsou to třeba manžele, stalo se vám to? Určitě. Jako často no, jsou to ještě nerozvedení jako lidé. No ne, ale že nejsou ve shodě ten pár, že ona řekne, já bych to vyhodila, a on říká to ne, to je po mý mamince nebo ta. Tak stává se to, ale většinou se to snažíme nějak jako vybalancovat a nebo jim... Jako docela dost rozhodují ženy a vlastně nechávají,
Podívejme. Ty věci, které jsou čistě mužovi, tak jim nechávají jako na večer. Tak on má na hraní malý pytlík. Na večer. Aby si to rozstřídili, až přijdou domů. Jo, ten má doma tři hračky. Oni většinou, jako když vidí, jak se jim tam jako uvolní ten prostor, jak tam můžou jako dýchat, jak konečně můžou tak já umím sednout dýchat na pohovku. I bordelu, jako. Jo, no. No, tak vy inteligence třeba... vládá chaos. Inteligence vládá chaos, no. No, to se říká, ne? Pořádek je pro blbce. No. Nám volají sami inteligenti, ale... Sami inteligenti, no ale dobře, tak ale někdy je to jaksi asi obtížný, že jo? A jak dlouho to trvá, když to je obtížnější případ, tak kolikrát tam musíte jít k těm lidem? Většinou je celá místnost na den, jako. Celá místnost na den? Jedna místnost, no. Některé místnosti jsou již i na dva dny. A vy to jako přerovnáte s nima? No, musíme. A že byste to přerovnávali, já bych si někam odjel zatím? To jde taky, když nám dáte samozřejmě plnou důvěru. Že můžeme nám to rozstřídit. Vyřadit. No s tím, že vám vždycky zavolám, kde to je. Tady jsem měl mejdlo, to je teď kde? No, a to je právě... A vy mě pošlete schéma. No. Ne, ono je to tak intuitivní, plánek. Že nepotřebujete plánek. To prostě všechno víte, to prostě... Saháte a je to vždycky tak při ruce, aby to dávalo. To si vůbec neumím představit. Vám to ukážem. Ale my přijdeme. A tam ne, je něco uklízet, tam jsem jenom já sám. Každopádně je dobré u toho klienta mít, protože oni vlastně musí rozhodnout, co jako se teda vytřídí, vyřadí. My jim to jako nemůžeme vyhazovat. No vyhazovat ne, no ale tak... Jako dát stranou. Jo, ale dá se objednat, že vy jim uděláte pořádek a oni u toho nemusí být? Děláme to. Děláme to vlastně třeba jak jsme... Jakože do nové kuchyně. No, do nových nemovitostí. Když se někdo třeba stěhuje, tak řekne, jo, tak tady máme věci do kuchyně, tady máte kuchyň a pohrajte si. A my no, si pohrajeme. A to opravdu třeba nejsou doma. A nejsou doma a nechají nás. A vrátili se? Vrátili se, napsali skvělý, kdy přijdete zase. Jo, no ale jenom do nových nemovitostí, to je takový snadný do těch nemovitostí. Naopak, že je taková stará zajetá už jako, že tam je pět hrnků a všechno je to jako několikrát a tak a tak to je záběr, ne? Mm. Ale taky starý byt třeba právě, tam občas plíseň lízne něco a tak. Tak to mně přijde jako výzva. Tak takové domácnosti jsme ještě neorganizovali. Ještě nebyli, tak já vám zavolám. Se, jo. Jako s plísní jsme se nesetkali většinou, to je celkem čisté. Jako. No, ale já myslím, že byste to i oškrábli rovnou. Jo. Ne, tak ale... Já vím, no tak to máte zemlejna, proto jste ho prodala, že? Ale na druhou stranu, tak vy to máte jako koncem, že si to lidi u vás můžou objednat. K tomu jste se ale dostali později, předtím jste dělali vlastně každá něco jiného, že? Ano, my se známe z korporátu, my jsme spolu přes 14 lety pracovali s Pavlínou. Já v marketingu, Pavlína ve financích a proto nám to tak hezky klape. A to je prostě jako strašně podobné, že? Je to podobné. S tím, co děláme. Je to podobné. No, je to taková jako hezká organizační práce. A,